Zahájením posledního bloku mé přednášky a zároveň konec definitivní třetí generace je takzvaná podgenerace G3 a 3/4. Je to vlastně takzvaná série Once Upon a My Little Pony Time a naštěstí obsahuje jen 2 krátké epizodky. A ty se staly příslovečným posledním hřebíčkem do rakve současnému vedení sekce MLB Hasbru, alespoň co jsem tak slyšel, nevím, nakolik je to pravda. Vlastně bychom těmto neskutečně nesmyslným dílům měli poděkovat, protože takový šok, jakým po nich bylo film, by bez nich asi nenastal. A kdo ví, jak by to pak s popularitou G4 dopadlo. Druhým přínosem do současné generace je, že toto byl vlastně experiment, jak budou poníci vypadat ve flashové animaci. Sice tu máme žlutou či fialovou oblohu a anatomie poníku je úplně na štíru, každopádně technologie je stejná. I když se přiznám, že my jsme si původně barvy oblohy nevšimli. Nevěřícně jsme zíjali na to pod ní. To ale neznamená, že by ty barvy byly neustále špatně. Poznáváte ale ty hory? Samozřejmě, že to je inspirace asi. To stejná animace, no, co se divíte. Mnozí, podobně jako u dabingu v Minimaxu, vydrželi jen první 2 minuty a pak rozšířili ostatním obzory svou knihovnou nadávek. Pokud jste slabší povahy, klidně zavřete oči. Ty ostatní ale mohu uklidnit, ukázky budou velmi krátké. Tato část třetí generace dobře demonstruje Disneyovo motto. Pokud se zaměřujete na děti, je po vás. Mnozí to sice vmetli do tváře i hlavní třetí generaci, ale jak vidíte, značka přežila i tak. Navíc jedním z tahounů Newborn Cuties byly hračky. A jak jistě sami víte, jejich varianta přežívá i v době G4. Stačí navštívit hračkářství a bude vám hned jasné, kde nás Hasbro má. Ano paní, přesně tam. Těch chodících hraček bylo ale trošku víc. Je suis Pinkie Pie. My little pony. Je vais t'aider à faire tes premiers pas. Je marche. Je suis fière de toi. Pinkie Pie. A ještě byly tyto. My little pony, my so soft pony. Pairing's a treat. My baby's so sweet. Each sold separately. Now My Little Pony can go everywhere you go. There are backpacks, cool fashions, and fun books. My Little Pony. Zkrátka, je to jedno z mnoha dědictví z G3, které žije dodnes. Asi se nenajde nikdo, kdo by úplně poslední reinkarnaci My Little Pony před film měl v lásce. No, tak asi skoro nikdo. Doba, ve které se tento výtvor odehrává, je celkem jasná. Jedná se o prequel ke G3,5. S hlavními hrdinkami se tedy seznámíte s coby Baltovaty. Největší plus těchto epizod tkví paradoxně v dabingu, protože z třetí generace to jsou asi nejvíc normální hlasy. Wow, my mom always told me that unicorns are magical. But I Dětský, never no. got to actually meet one. Excuse me, pardon me. I just need to get to my totally fantabulous scarf. It's super sweet, you know. Tato podgenerace je nejkratší ze všech, však také po jejím debaklu, opět podle agentury JPP, proběhly v Hasbru velké čistky a došáhly nejspíš až na vedoucích pozicích, i když těžko tomu věřit. Tedy děkujeme novorozeným mrňatům, bez nich by se možná na vedoucí příčku nedostal Hlavoun, který by byl ochoten přivést Lauren. I když jsou jisté náznaky, že tato flashová animace může být částečně už i její dílo. Ona se totiž v Hasbru neobjevila jaksi přes noc a v roce 2008 už tam nějakou dobu byla. Dokonce, teda 9, pardon. Takže jaké jsou tedy epizody? Over Two Rainbows je první díl ze 2 a je opravdu primitivní. Postavám se dokonce ani nehýbou ústa, když mluví. A děj? Nějaká přehlídka rádoby šatů? No fuj velebnosti. Výsledkem této epizody je zjištění,
že zemní polníci jsou rasisti a xenofobové a že jednorožci patří do unikornie a že se rodí s křížením dvou duch. Cute? Cute? What does cute have to do with anything? She isn't even supposed to be here. Why not? She's a unicorn, and everybody in Ponyville knows that unicorns belong in Unicornia. Not in our backyard, and not in my most specialicious dress-up party ever. Aha, tak proto se tak jednorožci o duchy báli v čisté trojce. Ona je to otázka reprodukce. Tak totiž přišla na svět Sweetibelle, která svou magii jako dítě prováděla hlavně krkáním. A to někomu přišlo tak ofenzivní, že na YouTube je dokonce cenzurovaná verze bez něj. Druhý a poslední díl je So Many Different Ways to Play. Druhý díl je technologicky už lepší, hlavně v lepší animaci pohybů a úst, ale jako celek je to stále příšerné. Mnozí odcházejí při sledování na onu místnost, další dostávají při sledování stupidních pohybů skúterů záchvat smíchu. Hlavně z toho, jak natahuje krk, nebo z té konvice, co má na palici. Další jen nevěřícně kroutí hlavou nad způsobem, jakým se konská batolata plazí. Chraň nás, Bože, před tvůrcí s malou představivostí, kteří než by vymysleli něco originálního, s klidem zpředáží poníčkům zadní nohy. Někteří už nemohli tohle vystát v G1, kde byli poníci v plenkách, a teď tohle. Téma celé epizody mi už dlouhou dobu uniká. Pinkie Pie, your little friend is here. Takže jediným světlým místem je Pinkie Piena máma, která už vypadá jako hodně vzdálený prototyp pro filmponíky. Ovšem vzhled film byl pak plně v režii Lauren Faust, ne tohle. To asi dřív pojede po Václaváku ruská atomová ponorka, než že se tohle bude někomu skutečně líbit. Příště ještě shrneme fanoušky starších generací a pak se podíváme na G4.